Televize Prima uvádí. V hlavní roli v českém znění Jiřího Štěpničku. Ve filmu Sherlock Holmes v New Yorku. Dále hrají v českém znění Jiří Holý, Jiří Zahajský, Ljuba Krbová, Milan Slepička, Jana Altmanová, Václav Mareš, Karel Richter, Miroslav Středa, Karel Chromík, Petra Jindrová, Stanislav Fischer a další. Kamera. Hudba. Produkce. Scénář. Režie. Březen roku 1901. Doky Victoria, kde se profesor James Moriarty, mozek londýnského podsvětí a skutečný císař mezinárodního zločinu, skrývá ve svém tajném a neodhalitelném sídle. Drahý Morene, vy jste přesto sama. Proběhlo všechno podle plánu? Jak vidíte, od 10. Moren u Moriartyho, ve 12 a donese Brekyšova cigára. Perfektní. Skutku, až na jeden detail. Celkem zanedbatelný, možná. Prostě nejsem tím, za koho mě máte. Nejsem Moren. Sherlock Holmes! K vašim službám. Dokáži si představit hloubku vašeho zklamání, profesore Moriarty. Asi nemůžete přehlédnout to jediné možné vysvětlení pro moje zdárné proniknutí do nejpečlivěji utajovaného sídla v Londýně. Volba vašeho zařízení je stejně neuspokojivá jako volba vaší profese. Pane... Kde je Moren? Je ve vazbě. A stejně Quint, Edelspeit, Straker a Nickers. Zkrátím to. Celá vaše organizace zde v Británii teď obývá policejní cely. A pokus o vraždu lorda Brekyše vám selhal. Jděte do pekla s tou vaší všetečností, s vaší hloupou namyšleností. Jste celý pryč z toho, že se tady promenádujete v cizím oblečení, jako kdyby byl karneval. Proklínám vás! Proklínám! Zdá se, že byste se měl víc kontrolovat. Váš vztek se již projevuje na vaší mluvě. Vy jste za mnou přišel sám? Když se ptáte, ano. Tušil jsem to. Vaše metody znám dobře. Vaši neschopnost čeli tour de force, kidou de grâce. Nutnost uspokojovat své ego bez druhých. To hlavné. Jako vaše francouzština. Jen mě mrzí, že odejdu bez vás. Ostatní vás odmítli obvinit a Moren se tak bál o život, že mlčel. Ale varuji vás, profesore. Vaši lidé byli zatčeni a vy jste teď sám. Jste sám a bezmocný. A já vás jednou usvědčím! Pane Holmesi, naše vměšování do mých věcí přešlo od mrzutosti k neomluvitelné impertinenci. A dnešní noc mě přesvědčila o vaší nenávisti. Vážně? Až dnešní noc? Já vás ale nenávidím mnohem déle. Jak by se vám tedy líbilo tohle?
A tohle. Tohle. A konečně tohle. Mám tady víc než tucet možností, jak vás zabít. Propadlo do tém, že zahladí všechny stopy. Zajímá vás, proč jsem některou z těch metod na vás neužil? Nenadešla vhodná chvíle? Ne. Neuspokojují mě. Já vás zničím svým způsobem. Vážně? Ano, já vás rozdrtím tak, že vaše ponížení a váš pád budou sledovat oči celého světa. Jak fascinující. Řekněte, jak se domníváte, že to uděláte? Zločinem století. I minulých století. I těch nových. Největším zločinem všech dob. A vše jde podle plánu. Bez ohledu na nepříjemnosti dnešní noci. Přípravy pokračují a v pravou chvíli, drahý pane Holmesi, se před vašima očima odehraje něco, čemu nedokážete zabránit. Celý svět úžasne nad jeho obrovitostí. A až svět zjistí, že se odehrál na dosah ruky slavného Sherlocka Holmesa, svět bude znechucen, svět se bude vysmívat a svět na vás rychleji zapomene. Proto jsem nepoužil žádnou ze svých zbraní, které zde mám. Já mám s vámi jiné plány, pane Sherlocku Holmesi. Opravdu? Já se však držím svého původního plánu. Chci vás vidět, jak se houpete na konci provazu. A nepochybuji o tom, že můj plán bude úspěšnější. Mrzí mě ten lustr. Jediná věc v místnosti, která měla alespoň styl. A nenamáhejte se. Cestu ven znám. Březen roku 1901. Baker Street 201B, Londýn. Zde pan Sherlock Holmes, největší světový detektiv a jeho společník a kronikář dr. John Watson obývají skromný příbytek. Dobré ráno, Watsone, už snídáte? Oho, jaká byla noc, Holmesi? Oho. Přestaňte, Watsone. Víte, že nemám smysl pro humor, když nedělám nic jiného, než jen zírám na deštěm smáčené okno na druhé straně ulice. Už to budou 3 dny, co jsem zlomil vás Moriartyho organizaci. A od té doby nikdo nezavolal a nepřišel ani dopis hodný mé pozornosti. Jako můj kronikář, Watsone, nemáte práci, která by vás nyní zaměstnávala. Zmocní se vás již brzy stejná nuda jako mě. Jsem si jist, že se věci zanedlouho změní. Mimochodem, do 14 dnů dostanete dopis z Ameriky. Jak tohle, Watsone, víte? Vzal jsem vám asi vítr z plachet. Mystifikován. Dokonale. Dobrá, tak si poslechněte toto. Dopisovatel z Broadwaye hlásí. 31. zahájí hrou pana Artura Pajnera, druhá paní Tenquereová, divadlo Empire, sídlící v New Yorku. Vedle pánů Kendla, Huntleyho, Easta a slečny Kemblové se ve výrazné roli, která je její první roli nepěveckou, objeví i Irena Adlerová. Zkazil jste to, Holmes. Já vás chtěl tolik udivit. Udivil jste mě. Vaše schopnost vybrat jediný článek nesporného významu z toho balastu Timesu je skutečně mimořádná vlastnost. No.
Nikdy vám nezapomene poslat lístek na premiéru, že? Nikdy. A vždy řadu B, sedadla 5 a 7. Posledních 9 sezon. Jednou tam zajedeme do těch sedadel usednout, Watsone. Oho. Už na nás čekají příliš dlouho. Vstupte. Přišla vaše pošta. Děkuji, paní Hocnová. Dali byste si trochu horkého čaje? Ano, a 2 plátky slaniny, buďte tak hodná. Ano. Watsone, omluvíte se transatlantické poště. Váš odhad totiž musíte ze 14 dnů opravit na 13. Řada B, jako vždy, Holmesi, sedadla 5 a... Holmesi, co je to? Dobré nebe. Proč udělala takovou věc? Nesmíme ztratit ani minutu. Musíme do New Yorku. I hned. Můžete rezervovat lístky? Ano, ano, Holmesi. Jeďte na stanici Waterloo. Máme 40 minut, abychom chytili loď. Snažím se spojit 2 události, které spolu dle vší logiky nesouvisí. Vskutku nelehký úkol, Watsone. Které to jsou? Můj rozhovor s Moriartym z té noci a ranní doručení rozstříhaných lísků do divadla. Jak by mohli být sebevzdáleněji spolu souviset? To nevím, Watsone. To nevím. Ale kdybych byl Moriartym a kdybych byl nezlomně rozhodnut zničit Sherlocka Holmesa, tak bych zaměřil své úsilí, abych nalezl nějakou, teď jedinou, ale skulinku v té jeho zbroji, jakkoliv malá by byla. A až bych ji objevil, pokud nějaká existuje, soustředil bych na ní všechnu sílu, kterou bych jen schromáždil. Skulina ve zbroji, nesmysl. Vy přece skulinu ve své zbroji nemáte. Určitě, Watsone. Kdo ví? březen roku 1901. New York. Zde se odhraje zbytek tohoto dobrodružství. Byla to velmi příjemná cesta. Velice vám to děkuji. To bylo, Holmesi. Drožkář, drožkář. Slyšíte, drožkář? Na slovech nesejde, pane. Vy totiž nevypadáte jako drožkář. Ach, bože, slyšel jste jí, Holmesi? Jděte si po svých, běžte, šup, šup. No dobrá. To je poučení, Watsone. V New Yorku totiž nemají ty vaše drožky, ale jen bričky. Hej, my chceme bričku. Vidíte? Naložte naše zavazadla a pospěšte si. Divadlo Empire a nešetřete koně. Jedeme na pomoc. Jistě. Tak jsme tady o 15:30. 9, Holmesi. Co to znamená? Je 8:30, vidíte? Watsone, tady je newyorský čas. Tluch. Greenwichský čas vždy dokonale vyhovoval mým potřebám a nevidím důvod ho teď měnit. Co se to děje? Oh, jak tohle projedu? Nijak. Ale můžeš to vzít na jich po Lafayette Street. To ztratím 30 minut. Poslyšte, co je to? Nová podzemka, pane. Podzemka? Co je podzemka? Jejich výraz pro metro. Když o tom začal, četl jsem o jeho výstavbě. New York je první ze všech tady. Takže v Americe nemají žádné metro? Nejvyšší čas je, když tu nemají drožky. Kde jsme teď, pane? Na 8. Avenue, blízko 34. Dobrá, jdeme, Watsone. Empire stojí na rohu 39. a Broadwaye. Procházka nám udělá dobře. Vy odvezte naše zavazadla do hotelu Algonquin. Zvolte nejkratší cestu, která bude možná. Jsem si jist, že tohle bohatě ocení vaši ochotu. Děkuji. Pojďme, Watsone. V Londýně ujdeme během dopoledne i 10násobek. V
Pozor, pane! Já? To vy dávejte pozor! Pojďte, Watsone. A to jsme bojovali ve válce, abychom udrželi ty barbary v impériu. Watsone, zkuste sehnat dva lístky na dnešní večer a já zatím zkusím zjistit, co se dá. Ano, jistě, Holmesi, pak se k vám připojím. Promiňte, je tohle fronta? No. Přejete si? Dobrý den. Je již slečna Adlerová v divadle? Jsem tu jen já, pane. Musím ji hned vidět. Nevíte, kde bych ji našel? Nikdo nesmí být rušen do první opony. To je rozkaz pana Fromena. Je to velmi naléhavá věc. Rozkazy pana Fromena také. A neznáte její adresu? Koukněte, řekl jsem vám všechno, ano, jistě. Co... A kdy jste viděl slečnu Adlerovou naposledy? Přece dnes ráno na zkoušce. Je v pořádku? Naprosto, pane. Opravdu? Netušíte, pane, jak se mi ulevilo. Poslyšte, mohl bych vás požádat o službu? Byl byste tak laskavý a předal slečně mou vizitku, jakmile dorazí a řekl jí, že jsem v hotelu Algonquin a musím s ní okamžitě mluvit? To bych pro vás mohl udělat, pane Sherlocku Holmesi. Navěky budu vaším dlužníkem. Naviděnou. Naviděnou. Řeknu vám, Holmesi. Watsone, teď už můžeme být trochu klidnější. Slečna se dnes ráno těšila dobrému zdraví. No a jak pak jste pořídil vy? Je to zvláštní, Holmesi. Velmi zvláštní. Koukněte. Poslední dva lístky, jak řekl pokladník. Řada B. Sedadla 5 a 7. Neobtěžujte se. Už jsem ho vyslechl. Vážně? Lístky před 14 dny zakoupila... Irena Adlerová. A poslala je mě. Správně. Jak se ale dostali sem? Byly vráceny. Kdy? Dnes odpoledne. A kým? Pokladníkovi je předal muž, kterého nikdy předtím neviděl. Holmesi, co má tohle znamenat? Všechny mé obavy se naplňují. Lístky zaslané na Baker Street byly padělky. Někdo si přál, abych ty pravé neobdržel. Ale proč vlastně? Pořád slyším tu jednu větu. Zločinem století, i minulých století, i těch nových. Chystám největší zločin. To mi řekl Moriarty. Je za tímhle? Veď nevím, o co tu jde. A před vašima očima se odehraje něco, čemu nedokážete zabránit. Chystá se něco ďábelského. Cítím to do morku kostí. Co budeme dělat? Dokud to zlo svou podstatu nezjeví, nedá se dělat vůbec nic. Jen se obléci... najíst a večer jít do divadla. Jo, nic nahoře. Vstupte. Něco pro mě máte, Cimre? Je tady. Jistě, že je. No. Teď se vraťte, víte, co dál. Ano, pane. Dějství první obsazení je úplné. Hra může začít. Holmesi. Ano, Watsone? Není tu žádný Indián, to je zvláštní. Ano, není. Co se děje? Co
Dávají si opravdu na čas, že? Dámy a pánové, jsem Daniel Frohman, žádám vás o chvíli strpení. Jde totiž o indispozici slečny Ireny Adlerové. Vocne, rychle! Roli Polly v dnešním představení bude hrát slečna May Robsonová. Děkuji vám. Zaveďte mě ke slečně, jmenuji se Sherlock Holmes. A pane Holmesi, díky bohu, že jste tu. Kde teď je? Pokud vím, tak doma. O čem jde, musím to vědět. Mohu vám říct jen toto, když se mi neozvala na můj telefon, poslal jsem do jejího bytu poslíčka. A? Vrátil se s tímhle. Dovolíte? Jak vidíte, píše jen, že je nemocná a nemůže přijít. S vyprodaným hledištěm a se čtvrthodinovým zpožděním. Já neměl jinou možnost, než vystoupit s prohlášením, které jste slyšel. Pane Holmesi, dokážete osvětlit její divné chování? Něco takového ještě slečna neudělá. Tak snad jen záblesk, pane Frohmane. Tento vzkaz nenapsal nemocný člověk. Napsala to osoba zachvácená hrozivým děsem. Ty chvatné tahy. Ruka se jí třásla, že sotva držela pero. Vlastně zde, zde a zde jí pero už vypadlo z ruky. Musíte mi dát její adresu. Grimmersy Park, West 4, ale... Není čas na ale, jdeme, Watsone. Určitě. Ano, ten už se nevrátí. Zdá se. A vy dva počkejte tady. Doktore, Franku, v těchto komnatách se setkáváme naposledy. Naposledy? Opravdu? Dobrý večer, musím mluvit se slečnou. Je mi líto, ale není pro nikoho doma. Ani pro Sherlocka Holmese? Ustupte tohle, musím od slečny slyšet osobně. Ireno, kde jsi? Jsem tu, Sherlocku. Děkuji, Heller. Pánové Holmes a Watson mohou dál. Ano, madam. Tudy. Mohu vám něco nabídnout? Kávu, brandy. Posadíte se? Sherlocku, za ta léta, co jsme se neviděli, ses nezměnila. Doktore Watsone, vám se vede dobře? Šli jsme dnes večer do divadla. Bylo představení? Hrála náhradnice. V hledišti proto zavládlo velké rozčarování. Slečna Robsonová je velice nadaná a schopná. A jakou indispozicí vlastně trpíš? Nic vážného, budu v pořádku. Ireno, proč jsi dnes nešla do divadla? Pan Frohman nic nevysvětlil. To stačí, nehraj to na mě, prosím, komedii. Ve jménu přátelství, které již trvá 10 let, je už nejvyšší čas říci pravdu. Co tě drží v osidlech téměř nepopsatelného strachu? Jakou zprávu očekáváš? Proč jsi připravena probdít celou noc a neopustit tento dům, dokud ji neobdržíš? Že mě to nenapadlo. Před Sherlockem Holmesem nemohu nic utajit. Jak víte, Holmes si o nějaké zprávě a o tom, to že nemůže opustit dům? To je snadné, milý Watsone. Irena zrušila nejdůležitější noc své kariéry. A vidíte ten oheň? Byl roztopený, aby vydržel až do rána. A tu záclonu? Je odtažená. Znovu a znovu ji někdo dával na stranu, aby viděl na cestu. Balkon je otevřený. Někdo tu opakovaně vycházel na balkon a rozhlížel se okolo. Čekal. A čekal, ale na co? Vocne, ten nábytek nenese nejmenší známku používání. Ty jsi přinejmenším od 8 hodin strávila celý večer běháním k oknu a sedla si z kastolku jen při psaní vzkazu Frohmanovi. Co je to? Čí je to dítě? Jmenuje se Scott. Je to můj syn. Kde je chlapec teď? V patře, v posteli. Mohu jej vidět? On už spí. Já budu velice tichý. Obávám se, že to nepůjde. Jsem přesvědčen, že ne.
Ta fotografie původně stála zde na stole. Otisk v prachu prozrazuje, kde obyčejně stává. Vzala si ji, když se tu pobíhala. A dívala se na ní. S velkou touhou. Dokonce se odvažuji říci, že z úzkostí. A pak si ji odhodila sem. Protože ten hoch není v patře v posteli. Protože ten hoch není ani v domě. Ten hoch byl totiž unesen. Ano, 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 byl unesen. A já už jsem úplně šílená hrůzou. Honzi, dobré nebe, slečna je na konci svých sil. Ovocné, přineste brandy. Ireno, prosím, buď silná, nemáme času na zbyt. Já musím přesně vědět, co se stalo. Ano. Ano, ovšem. Dám si trochu brandy. Děkuji, Watsone. Není zač, madra. Ano, madam? Helere, požádal byste Fräulein Rheinbachovou, aby přišla. Jistě, madam. Ich bin zur Schule gegangen, um den Jungen abzuholen. Anglicky, Fräulein. A ja, natürlich, bitte. Ja, dojít naproti mladý pán do školy a pak jít direkt domů, přesně jako každá den. To hovoříte o dnešním odpolední, Fräulein? Ja. Prosím, popište, co následovalo dále. Ja. Tři bloky odtud, možná čtyři, já čtyři, k nám cajet brička a zastavit. Sedět na ní nějaká muž a šídit koně. Byl to uzavřená vůz a měla zatáhnout rolety. Nachle nějaká muž vyskočit zevnitř. Ano, a dál? On skočit a kopnout mě. Dobré nebe, surovec. Prosím, vocne. Skočil na vás? Já, první mě tahat za vlasy a potom nohou takhle do holena. Asi to znamená do kolena. Děkuji, Watsone. A co bylo pak? Strčit mě do stoka. Gott im Himmel, byl silná, tak silná. A natáhnout ruku na chlapec a vtáhnout ho dovnitř do brička. A pak tryskem pryč. Ireno, když ti to řekla, volala s policií? Zrovna jsem to chtěla udělat, když... Když co? Přinesli telegram a jaký já jsem... telegram? Chystám se ti ho ukázat. Nebuď tak netrpělivý. Když mě zaujme nějaký problém, mám sklon vynechávat formality. Ten problém zajímá i mě. Nic, nedělejte stop, nikomu ani slovo stop. Další instrukce obdržíte později stop. Když neuposlechnete, tak ponesete hrozné následky. No tak, slečno. Oh. Sedněte si. A on si, Brandy. Ano. Věřila jsem, že jsem silnější. To je celé, Sherlocku. Teď jenom čekám, čekám a čekám na ty další instrukce. Od 4 odpoledne. A teď už je 9:30. Co pak se stalo mému synovi? Oh, to je ta zpráva. Krytý kočár, Holmesi. Jeden muž na kozlíku, další u dveří. Stojte! Jeď! Počkejte! Ihned odneste ten vzkaz své paní Helere. On není adresován, slečně. Jak to, že ne? Tak pro koho tedy je? Je pro vás, pane. Přečtu vám to. Život Scotta Adlera bude záviset na jediném Sherlocku Holmesi. Vy odmítnete pomoci místní policii. Pro své odmítnutí nesmíte uvést žádný důvod. Jinak chlapec zemře. Ireno!
Bude-li do hodiny stále vzhůru, dejte jí další sáček s práškem. Jistě. Děkuji, pane. Dobrou noc, pánové. Mělo by jí to uklidnit až do rána. Brečku? Půjdu pěšky. Jak si přejete. Vám to dává smysl, Holmesi, mně ne. Je se mnou manipulováno. Co? Manipulováno? Jak to myslíte? Skulina v mé zbroji byla nalezena. Nemám vůbec ponětí, o jaké skulině mluvíte. Vocne, víte, že mé plné jméno je William Sherlock Scott Holmes? Vážně? To jsem nevěděl, jako ten hoch. To není tak neobvyklé jméno. Třeba náš výzkumník Johnny. Co je teď v Antarktidě? Další Scott. Jedna věc mě mate. Jen jedna? Klobouk dolů před vaším intelektem. A co je to? Ta zmínka, abyste odmítnul policii. Nikdo vás o nic přece nepožádal. Pan Sherlock Holmes? Ano, mé jméno je Holmes. Inspektor Lefferty, New Yorkská policie, pane. Jsem Mortimer McGraw, prezident Mezinárodního zlatého fondu. Těší mě, pánové, toto je doktor Watson. Mě také těší. Pane Watson? Pane Holmesi, před hodinou jsem zjistil, že jste v New Yorku, jinak bych se na vás obrátil už dřív. Kvůli čemu? Pan McGraw byl natolik laskav, že nám zapůjčil svou bričku. Rádi bychom vás oba pozvali na krátkou výjížďku. Jak si přijet? Děkuji, tudy. Nože, pánové, je téměř 11 v noci. Podle mě je, ale... Moc ne. Pane Holmesi, už jste někdy slyšel o Mezinárodním zlatém fondu? Ne. Zlato je velmi atraktivní kov pro lupiče, jak víte. A je hlavní prostředek směny mezi národy civilizovaného světa. Jistě. Zásilky velkého množství zlata z jedné země do druhé jsou nejen obtížné, ale i riskantní. Podstatný důvod k založení Mezinárodního zlatého fondu. Mohu vám jej blíže popsat? Můžete. Hluboko v podzemí naší Boyery National Bank na Manhattanu je do ostrovní skály vytesána spousta sejfů. A každý z nich skrývá vlastnictví jednoho národa, jehož jméno je na pancéřových dveřích. Asi již rozumím poslání vašeho fondu, pane McGraw. Když má být převedeno zlato z jedné země, řekněme, z Ruska, dejme tomu do Velké Británie, tak nepodniká dlouhou a riskantní cestu z Moskvy do Londýna, ale dané množství prutů je přemístěno z ruského sejfu do sejfu Británie. Přesně tak. 6 našich zaměstnanců teď zastane práci, kterou by dělalo 600 úředníků v jednotlivých zemích. A riziko krádeže bylo zmenšeno prakticky na nulu. Opravdu geniální, gratuluji vám. Dovolíte mi otázku? Proč mi všechno tohle vykládáte teď v noci? Protože to zlato bylo ukradeno, proto. A všechno? Všechny pruty, bohužel. Kdy jste krádež objevili? Budou to 4 dny. Otevřeli jsme výtahovou šachtu a sejfy byly prázdné. A objevili vyvrtaný velký tunel v zadní stěně, pane. Kam tunel vedl? Do výkopu podzemky, která povede hned vedle banky. V tunelu jsme objevili zlatý prut. A ve výkopu druhý. A vám se ta naprosto neuvěřitelná loupež povedla utajit? Prozatím. Pane Holmesi, za 3 dny se má uskutečnit transakce pro Itálii a Německo. Až k ní dojde, bude krádež zjištěna a mezinárodní následky budou hrozné. Ne běžná válka, světová válka bude na spadnutí. Pane Holmesi, máme jen 3 dny k nalezení a k navrácení zlata. Potřebujeme vaši pomoc. Život Scotta Adlera bude záviset na jediném Sherlocku Holmesi. Vy odmítnete pomoci místní policii a pro své odmítnutí nesmíte uvést žádný důvod, jinak chlapec zemře. Gentlemani, je mi to líto, ale já nemohu pomoci. Vy co? Já vám skutečně nemohu být v té věci nijak nápomocen. Jste vy ten slavný Sherlock Holmes? To jsem. A teď mě, prosím, omluvte. Přeji dobrou noc. Pojďme, Watsone. Počkejte. Takhle nás nemůžete odmítnout.
Obrátili jsme se na vás kvůli vaší reputaci. Pan McGrow vám vysvětlil vážnost celé situace. Inspektore, není už nic, co bych k tomu řekl. Dobře, ale já mám k tomu co říct. Inspektore. Až se svět dozví o loupeži a dojde to až k světové válce a zjistí, že Holmes ovšem věděl a nehnul ani prstem, aby pomohl policii, co si svět asi pomyslí o slavném Sherlocku Holmesovi? Jeďte. Dobrou noc, inspektore. Hej, zastavte! Ten bídák, jak se opovažuje? Chápete již, co jsem měl na mysli tím, že je se mnou manipulováno? Teď nepochybně oceňujete umění a génia toho Napoleonova zločinu. O jakém Napoleonovi to mluvíte? Věděl, že mě rozstříhané vstupenky přivedou do New Yorku. Věděl, že budu dnes večer v divadle a že se po oznámení Ireniny indispozice rozjedu k ní, takže mi tam mohl doručit vzkaz. Věděl, že mě čeká inspektor Lefferty zde v našem hotelu a že požádá o pomoc při hledání zlata. A kvůli Scottu Adlerovi, že ho budu nucen odmítnout. Vše, co tu noc Moriarty přislíbil v Londýně, se tady stalo. Ten největší zločin století byl spáchán. A já jsem naprosto bezmocný. To zlato ukradl Moriarty? A rovněž unesl Scotta Adlera. Co chce s takovým množstvím zlata dělat? Slyšel jste McGrawa. Může přivést celý svět do světové války. K čemu by mu byla světová válka? Přece, aby jí zabránil. Svět se bude třást hrůzou na prahu nepředstavitelné katastrofy. Profesor Moriarty se náhle objeví a oznámí, že zlato je v jeho rukou. Může přivést celý svět k bankrotu. Moriarty, vládce světa. Je to největší zločin všech dob? To tedy je, Watsone. To je. Život Scotta Adlera bude záviset na jediném Sherlocku Holmesi. Vy odmítnete pomoci místní policii. A já jeho plány nemohu překazit. Holmesi. Ano? Promiňte mi, Holmesi, ale jestli tu chcete jen tak stát a fidlat, zatímco svět je ohrožen, tak si profesor Moriarty zaslouží sedět na trůnu obklopen zlatem a vodit si nás na provázku. Někdy jsem vám netajil, jak mi to fidlání hraje na nervy. To je přeci v pořádku. Prosím, neomlouvejte se. Vida. Co je, Holmesi? Ten muž dole sleduje náš pokoj. S tím poutačem jsem ho zahledl dnes večer již dvakrát. Opravdu? A proč to dělá? Nevíte to, Watsone? On chce vědět, co děláme my. Můj drahý příteli, dlužím vám výraz vděčnosti. No, co by, Holmesi? Ale ano, Watsone. Kdybyste mě nepokáral právě tak, jak jste to udělal, dělal bych nejspíš to, z čeho jste mě obvinil. Fidlal a svět by vzplanul a Moriarty by to celé vyhrál. Ale vy jste to kouzlo zlomil. Watsone, proč jsme vlastně sledováni? Položte si tuto otázku. Proč? Už jste to udělal vy? A hned odpovídám. Kdyby byl jeho plán tak perfektní, kdybych byl opravdu bezmocný, zničen,
a neschopen s ním bojovat, proč by pokládal za nutné mě sledovat? To není odpověď, jen další otázka. Odpověď na ní zní, protože jeho plán není bezchybný, nějaká slabina tu zjevně je a ten muž dole tam být musí, tak se Moriarty dozví, že jsem jeho slabinu objevil. A objevil? Ano. Moriarty to ale zjistit nesmí. Watsone, co mi teď brání pracovat s policií? Bezpečnost toho hocha. Správně. Dokud je Scott Adler rukojmí Moriartyho, mám svázané ruce, jeho život závisí na mém odmítnutí. Proč by ho ale někdo nemohl vytrhnout z Moriartyho žaláře na svobodu? A kdo? My dva, a to tak, že si bude myslet, že hocha pořád vězní. A pokud nám tohle vyjde, okovy spadnou z mých rukou a budu se už moci věnovat loupeži zlata. No, to se snadněji řekne, než vykoná. Ano, Watsone. Lépe bych to nevyjádřil ani já. No, děkuji. Ten chlap tam stále je? Je to sichravá noc. Ráno bude mít záchvat revmatismu a pěkně si ho užije. No, nechcete, doufám, opět začít fidlat na ty housle. A bude opět jedno sezení, že? Přesně tak. Nebudu vás zdržovat. Ten problém odhaduji minimálně na 5 dýmek. No, jen ať zase nezapalíte čalůnění jako tehdy v Ešbinela Zůž. Dobrou noc, Holmesi. Dobrou noc, Watsone. Hezké sny. Holmesi, je už 1:30 odpoledne. Je 7:30 ráno, Watsone. Jak to? Ty hodinky se musely... No, zapomněl jsem, že tu mají svůj čas. Divím se, že nikdo nevolá hasič. Vystřídali ho. Má na sobě proužek místo kostky. Tak, Holmesi, co jste vymyslel? 2 slibná vodítka, Watsone. A mile rád vám je řeknu zatím, co se budete oblékat. Scotta Adlera unesla žena, ne muž? To je nemožné. Jde o logický závěr, Watsone. Jak na Fräulein Reichenbachovou začal svůj útok? Popadnul jej za vlasy. Instinktivní chvat žen při boji s příslušnicemi vlastního pohlaví. Co udělala pak? Kopla jí. Do kolena. Další instinktivní způsob ženského útoku. Musím říci, Holmesi, žádná z dam, se kterými se stýkám, se tak nikdy... O dámy tady nejde, Watsone, řekl jsem žena. A byla opravdu silná, když mohla porazit Fräulein na zem, chytit Scotta Adlera a... Jsou to pouhé spekulace. Připustme, že nějaká žena napadla Fräulein Reichenbachovou způsobem, který jste naznačil. Ale není možné, aby jen tak chytila 9letého kluka, který se bránil a křičel a... Aha, skvěle, Watsone, vstupte. Toto je druhé vodítko. Fräulein se ani nezmínila, že by se hoch bránil a křičel. Nebesíte? Máte pravdu. To je zatím vše, co jsme chtěli. Děkuji vám, pane. Předpokládejme tedy, že k tomu nedošlo. Jsem přesvědčen, že to proběhlo s vědomým chlapcem. Cože? Scott Adler, že by pomáhal Moriartymu s vlastním únosem? Nemohl si myslet, že jde o nějaký žert? Žert? A vůči komu? Snad vůči matce? Možná vůči Fräulein. Ale z jakého důvodu? A proč byla únoscem žena, Holmesi? Musí být přece s chlapcem někde v klidu a nenápadní. A jaké může být lepší místo než poklidný hotel? A nejvhodnější hlídač je žena. Bude pokládána za jeho sestřenku, tetu nebo možná i matku. Watsone, je pár otázek, které musím Ireně položit. To sedativum už přestalo působit? Ale vždyť je 1:45 odpoledne, ovšem. Watsone. No,
Čertu, Holmesi, kdybychom neudržovali svazky s domovem, co by bylo s Anglií? Jdeme, Watsone. Holmesi! Vystydne mi to. Ireno, musím vědět, co jste dělali ty a Scott předevčírem. Všechno. Dobrá, zaprvé šli jsme do opery. Vedení nám poslalo volné vstupenky. Scotta Aida nadchla a velice obdivoval tu malou Nicolo Roménovou a... Kde je ta malá Nicolo Roménová? Členka baletního souboru. Slyšíte, Watsone? Tanečnice. Silná, rychlá a energická. Je obvyklé, že vám vedení posílá vstupenky? Ne, to tedy není. A někdo jiný je poslat nemohl? A o tom jsem neuvažovala. Ale musíme to vzít v úvahu. Tak dobrá, řekni mi víc o Scottovi a Nicolo Roménové. Je její mazel. Vždy, když jdeme do šaten po představení. Šli jste tam i tentokrát? Ano. A ti dva spolu mluvili, že? O, aby ne. Stále se jenom smáli a šeptali. Ona je sama ještě na půl dítě. Šeptali si, slyšíte to, Watsone? Svůj plán domluvili.